jenom pro vaši informaci, historicky poprvé v roce 75, už tak mě opravte, po druhé v roce 82 a po třetí tedy v letošním roce, tak jsme zahájili nebo udělali opravu a uzavření Vyšehradského tunelu a v těchto letech, o kterých jsem mluvil, jsme dělali to, co je tedy i letos. To znamená něco atypického a to je náhradní doprava, která vždycky je tady zajišťována, ale je zajišťována autobusy za ty tramvaje, tak tentokrát je udělána pomocí lodní dopravy. Pro vaši informaci, tuto náhradní dopravu zajišťují tři lodě, které tam jezdí v časovém režimu od 6 od rána do 22 hodin do večera. V ranním intervalu je to, v ranní špice je ten interval 10 minut, potom jezdíme v 15-minutovém intervalu. Podle naší zkušenosti už od rána jsme taky zjistili, že dost veliká část cestujících využívá to, že tento úsek projde pěšky, protože tady je totální uzávěra pro všechny, ale pro cyklisty a pro pěší je možno z tedy Výtoně Podolské vodárně buď to jet s tím parníkem, anebo to projít pěšky. Cca 10 minut je tady ten pěší interval, což je možná ještě rychlejší, než čekat na tu loď. Ta loď to jede možná i o nějakou minutu kratší dobu, ale zase musí přistát, musí se na ní samozřejmě do jízdy odejít, takže ono by to potom bylo časově asi o něco delší. Co jsme ještě neřekli, to nejdůležitější, začalo to dneska, respektive od rána nebo od půl jedné v noci a celá výluka bude trvat do 30. listopadu. 30. listopadu by to mělo být definitivně všechno hotovo a doufáme, že to tady zase bude na mnoho a mnoho let, kdy bude tento úsek průjezdný.